Rekonstrukce polikliniky byla jednou z hlavních priorit nového vedení městské části. A to zejména z toho důvodu, že náš zájem byl zachovat zdravotnické středisko na území městské části Brno-Líšeň. Proto jsme zřídili tzv. Fond polikliniky, kam neustále převádíme volné finanční prostředky z rozpočtu městské části. Celkové náklady na opravu polikliniky budou ve výši asi 20 milionů korun a v současné době máme fond těmito peněžními prostředky již naplněn. V současné době jsme dokončili první etapu rekonstrukce polikliniky Horníková, která obsahovala kompletní výměnu oken. Následně budeme chtít pokračovat a to druhou etapou. Pravděpodobně druhou etapu zahájíme v září 2013. Bude se jednat o výměnu kompletně celého střešního pláště a zateplení celé budovy. Úplně v poslední řadě se bude jednat o úpravu okolí polikliniky, nová schodiště, úpravu anglických dvorků a vybudování nového parkoviště pro 44 aut.